Přátelé, tady je Albi a vítám vás u 9. dílu ze hry 7 Days to Die Alpha 19 s modem Várezuk. Tak viděli jste, co se tady dělo těsně před rozedněním, před koncem noci. Já jsem teda večer, jak jsem končil tam, tak najednou padla 10. hodina na tom místě, kde jsem chtěl stavět. Zase jsem nasporoval spoustu zombíků, tak já jsem toho všeho nechal, zbalil jsem se a odjel jsem domů. Tady jsem si chvíli dělal nějaké své věcičky a najednou, já jsem viděl, tady se pohybuje ten velký demolisher někde poblíž, radioaktivní ke všemu, a najednou se mi tady zjevil nahoře, nevím, jak jsem konkrétně vylez, teda po čem. Po tom sloupu, že jsem dostal, no asi jo, zjevně, no, najednou tady byl prostě, takže jste viděli, musel se prchnout, ať mi nebouchneš tak tady. A vzbudil jsem všechno tam naproti, nějaký hadi z toho lezou a někde viděl jsem tam radioaktivní had ve okně, někde už možná si dostal tady další had ven. Každopádně veselo, psík, koukám, no super, no takže z toho stavení, toho těžení tam nic nebylo, protože opravdu se pak nedalo po tý desátý, jednou jak padla noc. Nicméně já jsem dneska připraven, uděláme si šup mapu, díky výlet takhle tady na sever, jak jsem kam někde lutit, tak tady jsou nějaký budovy a chtěl bych se zároveň dostat tady k tomu pokladu, co už tady máme rozkopaný. Chtěl bych nějak dokopat, snad už mám to lepší skilly trošku, měl jsem teda 4 body vlastně, v noci jsem rozdal všechny do síly. No, jsem dal tady celkový, jeden do shotgun a jeden do motherloadu, jestli měli víc toho matroše. Zároveň tam, když ven kopat ten poklad, tak dostaneme i nějakou klej, že jo. Opravdu jsem ty nezískal i trošku kleje tam na tom našem místě a hadi jsou venku, je tam nějaký psík další, super. Nic, já vyrazím, protože stále ten den teda mám na 60 minut. Šup. A napište ještě tak do komentářů, jestli by vám nevadilo, že to bylo třeba na 120 minut den, nebo kompromis třeba na 90 aspoň. Že fakt mi přijde tu hodinu, tyhle, když je ten den, tak fakt stihnu prd udělat celkem. Nic, já razím tam na sever, vlazím tam nějaký budovy pěkný, co ještě neznám, vylutíme. Pak se nějak zkusím dostat tou pokladu, no opravdu to místo je obří, ale snad ty už mám tohle trošku lepší skilly na to hledání. Má to kopání spíš teda. Tak, no ty a tam dozadu jsem fakt, já najednou jsem koutka oka zahlí to demolishera, říkám si super, jak se dostalo. A radost, no klepo ráno rozcvička a tečkej někam na sever, dejme tomu takhle tudy. Takže bych možná nějakou zajímavou budovu, ne moc teda obří, no tak tuhle zrovna známe, když Shank Tower moc dobře. Au, tamhle zase, ježišmě, já jsem nějak šprajícou ten vozík. A tohle známe, to jsme byli ve Wastelandu v tom. Tady to ne, to známe. Tady to je teda evidentně moc obří pro mých 60 minutový den. Asi ty, to bych asi nevěl, jestli to z těch plují social club. No možná ještě trošku popojedem spíš dál k tomu pokladu, nazdar lidi. Tam je nějaký market, tam bychom mohli. Třeba neznám, tam určitě by mohlo nějaký dobrý jídlo a tak. Ten barák neznám, co tohle za kšeftík. Jo, ten myslím projde na kár, ne? Nebo něco takovýho. Jo, Karlovy káry, jasně. Možná ten minimarket, ježišmarja, no ty vej, tady to žije, ty vej, to je strašný. Tady ten baráček, nějaký motel asi, ne, Bejcův? No jasně. Už někde ten poklad, tak možná ještě takový, ježiš, co to je tady, cirkus? Cirkus, káš, to nepáváš špatně, tam budou zvířata, oh shit. S tou shotgunou se dá moc čeho bát, že jo? Nejsme žádný sraby s tou shotgunou, ale obávám se těch zvířat i příliš na mě. Teď má asi nějaký vchod. Tudy. Já nevím, jestli to mám opravdu líst. Vím tady, když všude ty klece, ty koky, bych se hlavně odsaď pak nějak dostal. Je to v té důře. Takhle to vypadá celá mrtvě tady. A tam si nakládají navzájem zombík s robotem. To nějak tu bliká podezřele, co v tom je. Až nevidím tam, že tam tak bliká podezřele. Jo, mimochodem mám vlastně tu nemoc, ještě mám půl hodiny. Zkoukal jsem teda, potřebuji na to injekci, že jo, ale na to potřebuji ten first aid kit, ten se mohli vyrobit. Ale ten zase vyrábí z normálních first aid kitů tady těch, tak ten vyrobit nemůžem, najít potřebuji na to chemickou stanici, takže vám se, že k injekci mám příliš daleko na to, abych ji dneska vyrobil, použil, takže hold se budu se smířit s tím, že zase za chvilku umřu, no. Tak půl hodiny, to mají někdy k večeru, no. Ne, tak vážně, tady přece nebude tak obíhat srabácky, tak já to zkusím takhle tady naskočit, co se stane. Nic. Taky jsem řekl někam lutit, dobře, půjdeme tam předem normálně, jak se chodí do cirkusu, že jo. Vidíme,
Nechám si teda nejdřív nějakou cestičku z frameu ven. Pro jistotu. Žádný pták se tím nevzne... Ježiš, nezbuď nic, ty ver, ještě buď nějakou záchrannou cestu ven. Tak to mohlo stačit. Prýmá, jdem se podívat dovnitř. Vem si čokladivo za začátku, asi teda tudy, no. Dobrý den, do cirkusu, jsem tady nevinný zákazník. Wow, už něco slyším. Nikomu nic nechci udělat, chci být ty vole, co teda ferala hnedka, super. A když už máme nějakou tu sílu, trezor. Jo, tady je sklo, dobře. Ježišmarja, tam už něco září. Žárovka tam tak bliká, jo, zajímavý. Co jsem ještě neviděl, viděl jsem červenou teda tady tak nějak poblikávat. Ale v tomhle, přece nemůžu sebrat, můžu, v tomhle modu je všechno možný, asi zdá se. Dobře, zatím mrtvo. Máme něco září, ježiš, co to je. Tak, dobře, s tím se dalo počítat skoro s nějakou zvěří tady. Wow, to nechtěl, to se nebyl já. Jo, jsou nějaký lidičky, ježiš, když se to rozbíjí ty kytky. No tak, dobře, já se beru. Jeden strejda. No dobrý, tím to jde jednou ranou, prýma a trošku se... Ty prostě sebrat třeba tohle, no, dobře. Musím si nějak zdržovat. A tady... Něco zatím. Já se... Ano, musím dobrý něco vevnitř, evidentně. Nějaké občerstvení, káva, peníze, něco. Já se si jenom nezdržuje. Fakt bych se k tomu pokladu nějak rád dostal, ale kdo ví, že jdem se pět do pokladny. Už možná už to začne líst ven na mě za chvíli. No jo, už něco, já už něco zahlíd. No jo, jaká návštěvíčka. Dobrý den, paní principálová. No, připadáte jak nějaký tady šašek nebo tak. Tak kolik vás tam, ježišmarja, nevím. Santa Clause. Ježíška, to to bouchlo. A nějaký pták už jsem vznes, no jo. Snaží se dostat střechou na mě. Dobře, trošku podstoupíme. Začíná to tam být trošku hustý. Wow, jednou ranou, dobře. Prýmá, to se počítá. Pták tady, že se muset shotgunu, tyhle toho kladivo nedám. Tady se plíží nějaký prcek mrňavej. Dali jste mi tady něco na lutění, za hlícem? Já asi ne. Dobře, tak na tebe vytáhneme shotgunu, ptáčku. Ahoj, tady dolů. Už asi tady ještě. Taká vojanda, fishanda, G.I. Joe. Už je tady. Paráda. Ježišmarja, ty vole, co to je, to jsou hadi asi. Tak září. Já si to chci ale vybrat, to pták až mi umizí. Vím, jsem měl... Ježiš, pes, vidím, vlok, vidím. A, blíž jen stejdo, když bář místí. Dobře, ještě to není ze mě všechno. Já si to tak rychle snad vyberu, aspoň tak. Wow, co to bylo? Jo, ježiš, tady skokám. Nějaký něco radioaktivního nepěknýho na mě. Wow. To je ta screamerka, ne? Nebo co tady to vydává, tady ten obraz nepěkný pak. To byl ten skokan. Jsem jistý úplně. Wow, je, dobrý den. Remsova rodina tady vystupovala taky. Dobrý. Vlk se snaží dostat ven. Vážně, kolik vás tam je, proboha. Je, on už je venku, aha, nech mě vlku. Pytle zrovna, že se vezmu nůž do ruky, ty metku jeden. Tetka. Snad se jenom už návštěvníci, ne, tyhle, tady jsem nemohlo být tolik vystupujících. Masíčko tady nenechám. Vypadá tím vypadá, že nikdo na mě nejde, zajímavý cirkus. Umberto, ne, jak se vlastně jmenuje, ani nevím. Hlídá tak, abych umřel tyhle nějak rozumně doma, tyhle bych neběžel zase přes cirkus, co? Rimponel? Ne, Pimponel. Pimponeli. Dobře, tam se něco hýbe. Aha, nějaký zrudíčky tady vystupovali, jo? Cirkuse. Pink. Nýma, tam nechám ten bordel pod tím, hele, tady nějaký baťoch, do toho bych mohl. Tak, jdeme dál. Jdeme dál, tady toho ptáčka ještě teda. Když jsme si ho skolili. Tak je půl osmí, no, jak říkám, vyjádřte se teda v komentářích, já jsem pro ty aspoň těch 90 minut to protáhnu ten den, protože vážně. Tohle je bída těch 60, pro mě teda aspoň nezvyklý ho to takhle hrát, tak co, jak to se je s váma, nemůžete furt ven, jo. Tohle je super.
Tohle furt, a nechci moc blíž radši. Stáváš nějaký... Ježišmarja, ale no tak... Up, to stalo do hlavy asi. Aha, nemůžou na mě. No a tohle bude na dlouho. Wow, jsi nějak moc blízko ke mně. Plídek šéfové. Ježišmarja, písek. Klej, jeden mrtvej. Wow. No já počká, co chci rozebrat, než rozbudím kladivem aspoň. Tady vám nakonec nadělám díry, že budete moc prolíst. Další. Další. Prvním, sníh vás plídek jinak. Má to, že jo? Do sportu, má to čas, že jo? Nikam nespěcháme, má to celý život tady prolíst za to město. Pomporum. A ještě máme ten jeden otrava. No, přesně, já jsem čekal, že se netrefím. Šmucigu Hergot, neuhejbej mi. No tak. Vždycky to uhneš. Ne. No, budeš moc jít ven, ty vole. Já si vytáhnu bouchačky, co to bylo rychlý. Vedle, chlapče, vedle. Dobrý. Máme naporcováno, máme masa na zase k večeři. Můžeme dělat stejky o 106, grillovat. Tududu. Tak to asi ještě nebude všechno ze zvířata, zbytek písku tady, no, ježiš, jen káma nepotřebuji. No, zbundu si necháme zatím, dobře, jdeme dál, to jsme tady nebyli, třeba tady jsme nebyli. Prkem, jsou ty ten trezory, že jo, a... Nevím, no. No, tohle skrpenem, tohle benem, jestli třeba zašít ručku nebo tak. Když tak potom na závěr, když se na ně vzpomenu. Byli jsme tady v tom psinci, nebo co to je, nebyli. Ježišmarja, to je ta, ne, jak se jmenuje, suši, ne, suši. A sakra, to se nějak rozpadá pode mnou. Počkejte, jak se tam leze, tudy ne. Žádný schod, ježiš, tam je třeba nějaký kojot ještě, nebo co to je. Dobře. No, dobře, jsem se okát rozstřílel. Se nedáš lutit, nedáš, dobře. Jak se jmenuje ta prasnice velká v tom baráku, no. Ty jo, říkaj, jsem vzpomněl, jsem tak tupej. Jdeme na... Minulý díl jsem někde potkal taky, co to tady září, ještě nějaký had asi. Ale k tomu, když se budu chtít dostat, takovou vypustím ven, asi ne. No jasně, už je z hůru. Já furt sedím prasetem, jak se jmenuje, snes, nase, to není to nase, je to na g. Určitě, au, je kous. Ty... Tady máš. Ty jo, jsem o ní mluvil, jak jsem měl zabít do té stodoly, tam je taky. My se tam asi jich víc koukám, tam vzadu jsou ty psy hnusný, oh shit, měl bych se ho trošku hodit. Přestat přemýšlet, ty jo, jak to má na tou klecí, jedeme keg. Ty hajzle, jeden mrňavej. Musí si vidět, tady máš. Ježiš, oni jsou venku už, a do pytle. Doufám, že budu mít dost, jo. Wow, těch. Takže těch šokrán vydrží, že ty vole, už jsem ji dostal, jsem se na říkal, jestli se ne, tady ne. Já jsem chtěl nahoru, do prdele práce. Pardon, to mi udělalo, to byla ta debilní smrt, já vždycky udělám nějakou taktickou chybu. Já jsem to měl říct zlikvidovat, ty, než se věnovat. Ne. No tam zase poběžím pěšky, no to je zase půl dílu, ty vole, poběžím tam. Do pytle, teď jsem fakt naštvaný, hledal tuhle smrt. No ani mi ještě nezmizela ta nusota. Nemám náboje, ty vado, rozbitá ke všemu. Nemám na opravdu toho kladiva, ty vado, to bude cesta se, nemám tady nějaký repair kit, nemám. Jesus. Co k jídlu, ale potřebuji tam všechno baťohu. No dobrý, já tam běžím zase, no, uvidíme se na místě, když tam teda zdárně doběhnu. No a jsem tady zpátky u cirkusu. Teď nejhorší, jak to získám ten baťoch. Ty psíci budou zpátky, nebo volně pobíhat. Baťoch se válí tamhle zrovna. No, mám kolo, když tak. Měl bych se vzít do baťohu náhodou, ty umřel znova, teda k sobě. Ne, to nemusel být špatný nápad, tam musím se dát na to. A... Jsem. Cestou jsem vlastně koukáme u motelu do popelnice. Baťůžek tam nebyl, něco jsem pozbíral z hnízd, zabral nějaký zombíky cestou. Takže ten postih už zase trošku zmizel skoro. Tak dobře. Musím nějak ty taktištějiš na ty psy. Musím se stát někam nahoru. Ideálně. Beru. Můžu
vyhodit, to můžu skrepnout. Tak, nabijeme zbraně, tohle je. Tohle není úplně, ale jdeme na to. Třeba nějak podstranit, kdo tady udělal ty díry, který lotr, kde jste, v čem jste byli. Jo, tady byly ty hadí, jak jsem si... Jo, tady je ta, nevím, furt Gertruda, ne, to taky ne, tam furt něco leží, ne? Furt tam spí nějaký hadí, aha. Hlavně tam ta hromádka s těm nábojem. A tam je ta zvěř, ta se dostane ven hned, tak potřeba nějak po jednom ideálně. Ještě asi mají cestičku teda rozhodně. Když zkusím nějak vylákat toho jednoho. Bé, někam zmizet rozumně. Bé, ty vole, už jsem se ztracený, tady je východ. Mám to dopadlo stejně jak předtím. Pojď psomku, já si zbudím všechny tou střelbou. Aspoň jeden, tak, mrtvej, paráda, to má za mnou, nikdo, nikoho jsme nepřilákali. Dobře, tak takhle to jít mohlo. Takhle se mi od začátku, ty vole, ne, tak blbě tady, ty vole, se nechat pozabíjet. Grace, Grace, tady jsem si vzpomněl. Tak nevím, jak to, počkej, já jsem něco mohl sebrat, ne, už se to zdálo. No, Grace se jmenuje, no, nevím jaký, tak když potřeboval dalšího vylákat, po jednom ty psíky. Du, ideálně. Mám by to. Mám. Tak teď pojď ty, ty jsou těžší, bych řekl, než tamten. Kam jířím, ty nevím kam jířím, pro Bůh. No do něj ne, rozhodně. Teď to jim uletělo, sorry, to jste neviděli. Ty, aha, já trefu v to železo, asi bych řekl. Ty, ale jak se netrefím. Ne jo. Nechci úplně blíž moc. Z těch prchrout a zbudí to prase, tady bych nechtěl hlavně. Ne, vážně. Je, haty venku. Dobrý den. Dobrý den, pane hade. Dobře, tak ho zkusím zabít. Tady neobtěžuje, to měl víc snad rychlejš. Možná. Dobrý. Ne, něco jde. Jo, to je jenom tady plížil. Tam zároveň něco vidím. Je to nějaká zombice. Dobrý. Tak jedem dál maso. No tak šup. Dobrý, no já už ty vole, nevím, jestli mám zabíjet všechno, třeba tady ty prasata, nevím, jestli jim chci zabíjet. Tam se nějaký, ježiš, oni jsou venku už. Já jsem to dořekl. Ty vole, fosy, třeba ten fe... Přesně to jsem měl na mysli, a pod sebou jsem chtěl říct. Co to bylo? Ježiš, mám třeba opravit do pytle. Ne, ale mám repair. Jí mám tady. Ten shotgun. Tak nevím, na co na to mám říct teď momentálně. Ty vole, to si děláte kozy. Jak to, že nešlo opravit? No nic, po třetí pojedem na kole, není problém. Ne, vážně, jsem tady repair kit měl u sebe. Tak, a mačkal jsem Ačko. Byla to je jaký úplně jiný. Scrap repair kit, nic jsem měl na shotguny. Pfff. Já bych to zmatku, ty, a mačkal něco jiného. Ty vole, jděte do pytle už, ale s takovouhle smrtí. A už jsem byl peklo zdernovaný, tak jsem to nechal být. Nic, jedu na místo zase, pro změnu. No, a jsem zase tady. Jsou nějaký tuláci se nám tady toulají venku. Máme můj baťůžek. No, da lidi, hlavně mi ho takhle nějak nerozmaďte. Jsem, bych si rád nejdřív udělal cestu ven. Kdyby to šlo, až tam spadnu. Což asi nevím úplně. Dejš. Frame položím. A když tady nebudou ty psy, jak vás tam zmáknu nějak. Ty je dobře. Tak, tak, mizím trošku dál. Vypadá, jak je to, já se sedám batoh do pytle. Vím o tobě tady ze strany. Jeden. Jeden, pane. Pravář střech. Helmut čističko mínů. Fajolu ty. Jsi nějaký frajer, tak paráda. Helmut je světlem, super, tak dík za to Helmute. Akorát, počkej, já můžu vyndat světlo. Jo,
Jdu sem a zase na tu moji helmičku. Jiný mod tam nemám zatím. No, sláva, máme světlo, prima, nasadit. Tak, super. A co dál, já vážně nevím. Moment, dá se být na tu shotgunu. Repair kit, shotgun. 4 kusy, repair teď. No, dobře, tak asi ty v tom chaosu mačka něco jiného. Nevím, dobře, máme nabito každopádně. Tyhle, tak ale já nevím. Jsem snad vybodnul se podívat sem nejdřív. Už jsem tady strávil ty... Wow, tady je židlí, tady bylo dřeva. Tady strávil věčnost, mládí. Můžeme se rozsvítit, takovouhle možnost už máme. Tyhle, se blbě chodí. Kde nám někdo vyběhne odkaď? Ježíš, kamenný kladivo, tam něco vidím. Tu je pták asi. Nějaký pěkný loot pořádný bych tady... Co to bylo? Medvěd? Já myslím, že už to asi... Tam je něco mohlo nahoře pěknýho, ale necháme tyhle, tady v tom cirkuse začíná to být tyhle trošku trapný, to umírání. Mejďo, spí dál, mejďo, klíčku, to je dřevěný jenom co tyhle, ty budeš venku hnedka určitě. Co tady pěknýho, doufám, se spadne se mnou, se zlomí nohu, nic jo. Wow, a tamhle, ježišmarja, ty koky, co to tam je. Milion ptáků, mizím odsaď, prdím na to tady už, dneska se na to už necítím. Dost bylo smrtí v cirkuse, já jsem říkal, to je bylo úplně jednoduchý, pěkný no, pěkná budova, půjdem se někde, až budem se trošku cítit víc. Nic, asi jdu podívat tomu pokladu, kde to věc máme, a tak jsem to opravdu moc neprolez. Já zkusím najít a pak ještě tak zajdem do toho minimarketu se ještě podívat, nebo jaký menší, aby jsme se to zvládnout mohli. Já někde ten poklad měl být, co tady to za budovu, nevím, doufám, že tady bude klídek trošku. Tady. Ježiš, to je ještě daleko. Pravdu, už myslím, že bude tady někde, jo, tady někde na tý křižovatce by to mělo být. Jo, tady v tom kopci, no, ty jo, moc se mi to ještě nezmenšilo, vypadá to klidně tady. Zatně... Jo, to mám kytka, zatně tady nebude nikdo moc obtěžovat, ukaž. Mám nějaký strejček, ježiš, tam to žije vzadu. No, dobře, tak vás dva ještě možná odstraním. Byste ke mně mohli dabloumat a já... Ne, nemoc tam jdu. Ne, nemoc tam jdu, já vím. Mohli bychom snad ten poklad najít, tak pojď ještě ty. Prima. Kladivo si asi už ty opravím, než měl se sel, že v tu nejlepší chvíli. Tak já jdu kopat, no snad to najdu. Samozřejmě skončím, když tak nějak v rozumném čase doufám. Pak si ještě podívám na tom marketu ještě, no když vidím tyhle, ten kopec, kde to ještě může být nic. Doufám, že mám lopatu, mám. Prima. Jdeme na to. Tak, hlásím úspěch, truhlička nalezená, zamčená, doufám, že mi to bude nějak otevřít rychle. Teď těsně předtím, než si... super, to začíná dobře. Než jsem ji našel, tak nejde, tyhle, překvapil zombík, naštěstí jsem včas slyšel. Teď jsem včas prchnul z díry. Pojď, vydrž, něco pěkného. A nakonec to celkem šlo. Netrvalo to tak dlouho, máme kolik, 3 hodiny, buď... Ne, pojď, prosím. Jo, pojď. A ráda, tak, co jsme získali. Prašule a nějaký náboje. No, super, dobře. Nebudeme pohrdat, že jo, už mi doufám, se nějak dostanu teď. Nechci už kopat, tak, paráda. Nějakou klej jsme teda aspoň nakopali. Možná, tady nějakou mám. Tak, si to chtěl kámen, takže já teď jdu do toho krámku. Možná něco vyházím do kola, co nebudeme potřeba úplně. Tohle, to můžeme skrepnout, tohle ještě pak prodáme, až někdy vyrazíme. Tak, tady drobí maso, super, zase nějaký nápoj, tak nějaký se na tom, již já tam strašně přiházený, ty zase. Jak jsem umřel, tam nepotřebujem. Klej tam můžeme vyházet, jednu aloe, dobře. Z ty náboje nepotřebujem. Moj co? Perky ty zbytek jsou sebe, tak nějak nechám. Jdem. Já tam trefím nějak na slepoučky, vlastně zpátky. Když zpátky na jich prostě, a to je spíš tam, dobrý. No, tak nějaký prašu, aspoň něco koupíme, zítra asi teda vyrazíme k traderovi. Minimálně asi nějaký úkol splnit jeden aspoň. A ježiš, co tady za kemp? Já nepřijde, že jdu úplně dobře. Železo, když já někde jsem byl předtím. Já už asi nenajdu ten krámek určitě. To mohlo vypadat jako cirkus, voda tam nebyla. Dobrý, no, teď už zase nejdu. Já myslím, že po té cestě ještě to vezmem. Tam po té silnici, že jsme měli najít rychle. Ale chci do minimarketu, nějakou chálku, nějaký pití.
Ale to končí, dobře. Tak to jsme si nepomohli. Já jsem kolem tady toho krámu. Viděl jsem tam v dálce tady to stoupavý, to jo. Když někde tady tím směrem by prostě ten krámeček měl být. Fejcův motel, jasně. A tady je cirkus, tak tu už natrefím. Motel. Maťoch, nechá být, slépka, moc máme. A tady někde by měl ten krámek u těch kár, takhle. Tamhle, už já vidím, jasný. Tak já ještě nějakou ukrát, vypadá, že by mohlo být snad rychlý. Že tady nenaleznu další st... A to mi to pěkně vyšlo, chtěl jsem říct další st... Ale ne, já zrovna se to kolo nemám u sebe. Další smrt. Teď mi vlastně napomíná tu infekci, no jo, tak jsme mrtví. Díky té nákaze. Ne, já už jsem se doma po 8 dneska. Ne, dobře, pokolikátý to běžím nebo jedu po 4. Tuhle cestu, to už jsem musím poslepu, ty vado. Da, no dobře, ale jsme o trošku blíž a svoje tou krámečku, takže se uvidíme před ním. Tady máš skřičku a... No, pěkný komplex, uvidíme, co nás to bude čekat někdy, jestli tam vlezem. Tak, třeba se dneska naběhám, nohy mě bolej. No jo, kdybys nebyl nešikovný, Alby. No, to je pár dostudují novitě, tam to asi moc zhlídnutí nebude, tak... Já se všechno pozbírám a jdeme se podívat dovnitř. Mrkám tam na to auta. Když už se tady tak válí, jo, tak už jsme mrkali někdy, dobře. Nebyl jsem tady nikdy náhodou už, nešel jsem okolo, mi to něco připomíná, vypadá to, aha, tak tady vás to bude asi opravdu hodně rychlý. Nic utíct se nedá, koukám. Nějaký nápoj, já si myslím, že si tady nakoupím potraviny a tak, a mám prd, koukám. Žádný život tu není. Tady se teda nic, možná něco těma mrazákama, koukám, bude schovaný, jo. Wow. Nic, dobře. Kasy jsou vybraný. Už někdo byl přede mnou, šitíčko, botky a další trezor. Kolik mi bylo těch lockpiků? 9. Já jsem napil tam na ty v tom cirkuse, když tam otec se vypad. Tam stáhnul ocas a odešel. Poražen. Dobře. Zamčený, ok. A teď jsem si vzpomněl, že tady vidím. Jo, počkej. Pojdem nějaký kobelstounek, nepřelít jsem tady nějaký, asi ne. Dobře. Tink. Není noha, to nějaký podezřelý zatím fakt. Dobře, můžu brát i ten cement už teda. To dává plastik, myslím, ne? Nebo papír. Ještě nějaký rozeberete, nebo sekirkou, možná to bylo lepší. Papír, to taky dává v tomhle modu něco. Buff! Ježišmar, že to blízko, jo. Dobře, tak pojď s trecu. Jeden. Co nevím, jestli byl tak oblečený, že byl tady zavřený v tom mrazáku. Jo, jsou tady nějaký tajný tyhle. Dobře, tak tady umrkneme. Ještě co tady najdem zajímavý, co jste byli jediný dva, to tady hlídali. Vás tady ještě bude víc, co? Řekněte mi to někdo. Teď se naleknu zase moc. Param. No nějaký takovýhle baráčky musíme prolejzat, ať získáváme jako ten cobblestone teda aspoň. Ať fakt začnem, tyhle. Opravdu. To asi opravdu přidám teda aspoň do dalšího dílu na těch 90 minut, teď fakt se zkusí je postavit taky. Když jsem říkal, se pereme, který je aspoň nějaký úkol, že on to napanoval, není ho nějak moc na ten den. Dobře, co teď? Dveře. Dveře, dobře, radši si něco vezmem. Jo. Nikto, ok. Potom bych měl asi vyskákat nahoru, co? Jestli to zvládnu tamhle po té krabici. Nic, dobře. To je šéfik. Ze zaměstnance měsíce je focený. Zajímavý, to nevím, jestli jsem chodil nakupovat. To vypadá nějaký pták. Je, jsem se tady naberu nějaký jídlo, boták. Takže bych teda... po dnešku trpěl nějakou nouzí o maso, nebo jo, je to nějaký ptáček. Bá, už je zůru. Tyve, to zbyl tady, nebo ještě někdo po mě? Už je. Ne, oni mi neudělají. Jsi mrtvej, nějakou zase ty ptačí chřipku, nebo já nevím, to už bych tě fakt musel zabít. Uf, tak dobrý, snad jsme to zvládli. Prýma, tak já nevím, co tady propadá a co ne, protože...
Jo, tak tohle zrovna jo. Au, ještě mi spadlo na hlavu železo. Dobře, tak znova. Tudy ne. Jdeme si lepší cestu asi nějak. A... co ještě přece do ruky nějak to rychle. A proběhni nahoru. Drží, drží, drží. Tohle snad bude. Jo, nic to dobrý. Tak, já jsem zase žeru mláďátka, ty ptáku, jeden zbednej. Tak to tady máme, teda jenom na tu krabici, jo. Přežije to tohle, ještě přesto. A, skočím, dobrý. Tak nějaký jídlo teda na závěr, jo. Tam bude tyhle papír nebo tyhle skvělý sandwich. Tup. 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 A je tam, máme dva plasty, super. Budem chroupat, hele, baťoch. Budem chroupat plastíky, ještě něco tady k vidění. Hop. Kašáci, baťoch ještě tady teda. To je všechno, 14. Ahoj, paučku, 14.7, jo. Já se chtěl podívat tam, jestli něco je na té střížce, no tady jenom asi, jo, je tady baťoch, hele, mase. Slez dolů nějaký rychlejší, nebo byl jsem tady v těch končinách. Jo, vypadá to, že jo, tam byl ten cobblestone, tak já to se skočím tady, jestli něco není zadu. Sněhové koule nemáme, dobře. A ještě nějaký pití. Prýma. No já pomalu, tam pavouk, tam dál nepůjdu. Pomalu vyrazím směrem domů. Poklad jsme teda aspoň našli, super. Ah, zkus si vidět včas doma, ty jak se v klidu uklidnit, ty vero. Protože... dneska to byla dřina ten den, to umírání, to člověku ty nepřidá, že jo. Možná ještě cestou bude jako zbíjat ty kameny, co potkáme. Teda můžu asi nějaký cobblestone doma rozfrčet, když máme nějakou hlínu zase. No, opravdu přemýšlím si, tady ještě tam něco lootit, nebo fakt bych se měl začít věnovat nějak zodpovědnější tomu stavění. To zatím furt tak odkládám, že tady bude 10. den, no, pak ve 4 dny už zase další Blood Moon, který bych tam možná rád strávil. A, ale co pití, co mi udrželo staminu, Juka Juicík by mohl. No, no asi tady teda začnu opravdu, hned ráno tam vyrazíme, a se v noci už dělám nějaký ty kostky. Opravdu se nebudu ničím rozpilovat, přijedu tam, vybiju tam maximálně nějaký život, jestli tam bude poblíž. Pak ty, abych chtěl už udělat nějaký aspoň základy. Jste viděli, co mám na mysli, i když já vlastně pořád nevím, ty já furt mám nějak tu Blood Moon base, jaký udělám na Blood Moon, ale k tomu přestavím nějaký bydlení, nebo tak to ještě úplně rozhodlý vlastně nejsem. Mám představu, ale nevím, jestli úplně dobrá, jak moc by byl potom naše základna v ohrožení při Blood Moonu, no uvidíme. Když tak nějak upravíme za pochodu, že jo, já jsem na to expert. Měnit věci za pochodu, stále a dělat jinou věc, než mám naplánováno a tak. Super, jedem dál. Tak a popelnice, tady se do těch jsem asi šahal, že jo, myslím, jo. Jdeme domů, tak nějaký, wow, ale že se takhle, ty kopat každý kámen, tak domů jen tak nedojedu. Že ještě tenhle, wow, co jaký sekance. Doufám, že to nespoulá nějakou ptačí hordu zrovna. Jak se to zacukalo podezřele. Přišlo. Nebo nejbože nějakou ještě horší hordu. Takových vlků a radioaktivních medvědů a všeho tady na mě se vrhne najednou. Možná je to pomaloč, jo. Fuj, tělo začít se taky věnovat nějaký minibajce aspoň, že jo, nebo tak. Rozbitý, dobře, opravíme. Že přece na tom kole už je to furt oprus. Furt jste přece jenom ještě závislí na té svojí stamině, že jo, když vám dojde, tak tyhle nevede k ničemu tady. Nějaký náboj. Ne, kuřátko a tričko, to je zajímavé, aby se bylo v pařezu tričko, no nic. Vidím popelnici, no tam radši nepolezu. Vidím tam ty zombíky zase. Dobrý, kolik je, 7:30, já už se na to pomalu vyprdnu, zajdem nějak domů. Rozumně, ukažku se prozlídnem ještě, co tady kde je, hledej ty dvě popelnice, možná bych mohl. To je to vlastně nějaký kšeftík tady, obchody. A tam taky asi bude živý. Wow, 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 wow. Prášky. Paťoch. Dobře, já si nějaký nechám, že třeba na ten minibike došlo někdy v nejbližší době. Dobře, potřebuje tam, že jo, někam. Počkej, ne, jako potřebuje, teď mám barák. Tamhle mám barák někde. Ahoj, zombíci. Celý to hlídáte, jo, ten barák takhle. Dobře, nepolezu tam tudy, jo, tady už mám katedrálu, budem doma za chvíli.
co je tohle? Jo, to je ten mrakodrap, na který jsem koukal z dály. Víme, víme. A možná bychom tlačit. Konečně můj nosit trošku je čas, tak nějaký ty čajíčky navařit, jsme si mu natrhali tolik kytek, že jo. Tady nic už nejmenuje, jak není, no, je strip club, náš poblíž a jsme doma. Co tam je to železo zrovna, možná jo, hromádka železná, kterou jsem tady z začátku hledal. Tak, a jsme doma, doufám, že tady bude klídek v noci. Tady moc lidí nezevluje okolo, kaž, to vypadá čistě. Vydám takhle kolečko, vypadá to tady celkem klídečku. Už ve městě není nějaká hromada zombíků. Ale páto, že mohla být snad klidná noc, žádný velký demolisher mě tady nepřekvapí v noci, nezjeví se mi tady v mém zorném poli. A v kole mám nějaký věci, jak to vezmeme, jinak ho tady asi můžu klidně nechat. Rubin se stále nespovnul tady. No a jsme doma, takže asi rozjedu fočku, asi nějaký železo, ještě měl ten cobblestone, připravím se na zítřek, jak jsem říkal, hned ráno vyrazím opravdu tentokrát stavět. Pokusím se třeba věnovat celý den, když to půjde nějak tomu stavění a zároveň zkusím teda ten den posunout těch 90 minut, aspoň to bude něco delší, něco zvládneme za ten den. Já vám děkuju za sledování dnešního dílu, doufám, že se vám líbil, oslavili jsme moji jakou jubilejní smrt 17. No, blížíme se k 20, super. Dneska jsme to měli kolikrát, třikrát, a z toho dvakrát, nebo minimálně kolikrát od zvířat a jednou na nemoc, no nic. Snad už to bude jenom lepší. Tak jo, děkuju vám za sledování, pokud se vám díl líbil, dejte like, okomentujte, sdílejte, začněte odebírat, pokud tak nečiníte. A já se budu teda těšit u dalšího dílu, kdy fakt se začne trošku jiná té stavby, ať to máme na ten 14. den připravený, aspoň tu bejsku na Blatmoon, to bydlení ještě tak můžeme hold přebíhat tady. A aspoň na ten Blatmoon, kdy to je připravený. Tak jo, fakt je to docela klídek, to je docela klíně čekaný, a ne, že mi to úplně vadilo. Tak jo, mějte se fajn a zdraví vás Albi, ahoj.